V létě v nejkrásnějším a nejteplejším období nám velmi často hrozí pobodání odvoz, včel, sršňů a jiného dotěrného hmyzu. Z této relativně banální záležitosti se však může stát i kritická situace, končící dokonce náhlou smrtí. Pobodnutí hmyzem zůstává v naprosté většině případů jen malá bodná ranka, spojená s nepříjemně palčivým pocitem a přechodným zčervenáním a otokem. Jestliže v kůži zůstalo žihadlo, je třeba ho vyndat pomocí čisté jehly, nože nebo se ho pokusit vyškrábnout nehtem. Neměla by se používat pinzeta a žihadlo by se nemělo vytahovat prsty, protože hrozí, že se do rány vylije jed, který zatím v žihadle zůstal. Celou oblast v okolí vpichu můžeme omýt studenou vodou a mýdlem. Na svědění a pálení zabírají masti s obsahem antihistaminik, které jsou volně prodejné v lékárnách. Velmi příjemně působí také chladivý gel s dezinfekční látkou nebo tekutý pudr. Pokud nic z toho po ruce nemáme, tak můžeme pálivou bolest po žihadle zmírnit například plátkem cibule, který přiložíme na ránu. Palčivý otok přetrvává až několik dnů. Je důsledkem působků, které hmyz zanesl do ranky. Na oteklé místo nejlépe poslouží chladný obklad přibližně na 6 hodin, vyměňovaný asi po 30 minutách, vždy s krátkou přestávkou. Jestliže obtíže neustoupí do druhého dne, popřípadě se otok zvětšuje, je vhodné vyhledat lékaře. Existují také situace, které mohou rychle ohrozit život. Okamžitý, jednoduchý a rozhodný postup má cenu záchrany života. Pokud je dotyčný alergik, hrozí u něj rozvoj takzvaného anafylaktického šoku. V tomto případě a v případě bodnutí na krku či v dutině ústní, a to i u lidí, kteří nejsou alergičtí, je třeba volat záchrannou službu. Lidé trpící alergiemi by měli po bodnutí do kterékoliv části těla i v případě méně závažných zdravotních potíží vzít antihistaminika, která mají předepsaná od lékaře. To znamená, že by měli nosit stále při sobě takzvaný pohotovostní balíček s léky proti alergii, případně i v injekční formě. Pokud dostanete žihadlo do ústní dutiny, tak zde snadno vznikne otok, který může zanedlouho omezit dýchání. Co nejdříve přiložíme studený obklad kolem krku. Postiženého posadíme, aby měl opřená záda, předloktí i nohy. Až dozadu do otevřených úst můžeme zkusit opakovaně nastříkat nosní kapky, kterými se běžně při rýmě snažíme zprůchodnit nos. Dáme cucat kousky ledu z mrazničky nebo nabídneme studenou vodu k opakovanému vyplachování úst. Držadlem lžíce opakovaně stiskneme a vždy chvilku takto podržíme jazyk, aby se otok nerozrůstal a aby v ústech zůstal dostatečně velký průchod pro vzduch. Je nutné co nejrychleji zavolat záchrannou službu. Do přírody bychom měli nosit pevné boty a měli bychom děti poučit, že nemají rýpat do vosích a sršních hnízd ani hmyz dráždit rychlými pohyby. Po vosách a včelách se neohánějte rukama, ani se je nesnažte sfouknout. Když se cítí ohrožené, tak bodají. Pokud se začnou vosy rojit, tak je nejistější utéct. Chataři a chalupáři, kteří najdou ve svém obydlí hnízda vos nebo sršňů, by měli přivolat hasiče, aby je odborně odstranili. Miminko, které necháváte spát venku v kočárku, by mělo být vždy chráněné sítí proti hmyzu. Větší děti nenechte běhat po trávě bosé, hlavně pod stromy, na kterých dozrává ovoce. Spadlé, nahnilé ovoce je velkým lákadlem pro vosy. Při pobytu v přírodě bychom neměli používat parfémy, zvláště ne s květinovými vůněmi, protože jsou pro hmyz lákavé. Naopak, některé vůně vosy a ostatní hmyz odpuzují. Rozestavíte-li na zahradní stůl malé mističky s hřebíčkovým olejem, mělo by to udržet vosy v bezpečné vzdálenosti.
Riziko bodnutí omezí i repelenty, které hmyz odpuzují. Limonády je nejlepší pít brčkem přímo z láhve. Když jíte sladkosti, tak si po jídle důkladně umýte ruce i ústa. Nápoje, zvláště sladké, musí být vždy přikryté. Nenechávejte venku stát mísy s ovocem, sladké zákusky a koláče. A když chystáte na zahradě svačinu, použijte i natáct s koláčem poklop ze síťoviny. Na výlet do přírody není vhodné oblečení žluté nebo oranžové barvy, které hmyz lákají. Vhodná je bílá barva. Naopak černá barva zvyšuje agresivitu vos. Cyklisté by si místo plandavých triček, pod které může vletět včela nebo vosa a bodnout, měli vzít přiléhavé oblečení. Otvory v helmě by měly být chráněné síťkou proti hmyzu. Pokud vám naše rady přišly zajímavé, další informace najdete na internetových stránkách www.mojemedicina.cz.